Vážení přátelé, vítám vás v našem kurzu Matematika všem. Jsme v 10. kapitole, kterou jsme zasvětili jedné z nejdůležitějších částí matematické analýzy funkcí jedné proměnné, a to diferenciálnímu počtu funkcí jedné proměnné. Druhý odstavec této kapitoly se věnuje větám o střední hodnotě, kterými míníme Hrolovu větu, Lagrangeovu větu a Cauchyovu větu. No a ve třetím pododstavci druhého odstavce se budeme zabývat extrémy spojité funkce v uzavřeném intervalu. Úlohy hledání extrémů jsou důležité v mnoha disciplínách lidského konání, protože extrémy umožňují hledat mnohdy optimální řešení. Takže extrémy spojité funkce v uzavřeném intervalu. Jestliže hledáme extrémy spojité funkce fx v uzavřeném intervalu s krajními body malé a a malé b, potřebujeme k jejich nalezení tři věty. Za A jde o větu o spojitosti elementárních funkcí, která praví, každá elementární funkce je spojitá v libovolném intervalu, ve kterém je definována. Za B Weierstrassova věta, která uvádí, jestliže fx je funkce jedné proměnné spojitá v uzavřeném intervalu s krajními body malé a malé b, potom funkce fx nabývá v uzavřeném intervalu s krajními body a a b jak svého maxima, tak i svého minima vzhledem k tomuto intervalu, to znamená vzhledem k intervalu uzavřenému s krajními body a a b. Jak jsme si uvedli, Weierstrassova věta zaručuje existenci maxima i minima spojité funkce v uzavřeném intervalu, ale nedává žádný návod, jak takové maximum a minimum určit. No a zase třetí zvěd je nutná podmínka pro lokální extrém. Jestliže funkce fx je definovaná v otevřeném intervalu AB a nabývá v bodě C s otevřeného intervalu AB lokální extrém, jestliže existuje první derivace funkce f v bodě C, potom první derivace funkce v bodě C se rovná nule. To znamená, tato věta říká, nabývá i funkce v bodě C, který je vnitřním bodem definičního oboru, lokální extrém. A existuje i v tomto bodě derivace. Potom existuje tečna ke grafu funkce fx v bodě o souřadnicích CFC, která je rovnoběžná s osou x. No a teď si uvedeme standardní postup při vyšetřování extrému spojité funkce fx v uzavřeném intervalu s krajními body a a b. Za A ověříme předpoklady Weierstrassovy věty. Vzhledem k tomu, že se zabýváme většinou elementárními funkcemi, v mnoha případech stačí ověřit, že uzavřený interval s krajními body a a b je částí definičního oboru funkce f. A podle věty o spojitosti elementárních funkcí bude elementární funkce fx spojitá v uzavřeném intervalu s krajními body malé a malé b. Za b. Mezi body, ve kterých může nastat extrém, zahrneme krajní body intervalu uzavřeného s krajními body a a b. To znamená, jde o body malé a malé b. Za c. Mezi body, ve kterých může nastat extrém, zahrneme vnitřní body uzavřeného intervalu s krajní body A a B, to je body otevřeného intervalu s krajní body A a B, ve kterých je derivace funkce fx rovna nule, nebo derivace funkce fx neexistuje. Tady spočteme funkční hodnoty funkce fx v bodech získaných v částech B a C. V bodě, ve kterém je funkční hodnota největší, nastává maximum funkce fx vzhledem k uzavřenému intervalu s krajní body A a B.
a v bodě, ve kterém je funkce nutná nejmenší, nastává minimum funkce fx vzhledem k uzavřenému intervalu z krajní body a a b. No a teď přistupme k příkladům. Příklad první. Vyšetříme extrémní funkce fx, která se na x na druhou plus 2x, vzhledem k uzavřenému intervalu z krajní body minus 2, 1. Takže za a. Definicí obvod funkce f je interval minus nekonečno. Nekonečno nejsou žádné omezující podmínky. Uzavřený interval z krajní body minus 2, 1 je částí definičního obvodu funkce f. No a podle věty o spojitosti elementárních funkcí jsou splněny předpoklady Weierstrasové věty. Zabé, mezi kandidáty na excedenta řadíme body minus 2 a 1, tedy krajní body intervalu. Zase spočteme první derivaci funkce fx, to znamená f s čarou x se rovná 2x plus 2. Pouze nulové body derivace můžeme zahrnout mezi kandidáty na extrém, protože derivace všude jinde existuje, nebo všude existuje. První derivace funkce fx se rovná 0 právě tehdy, když 2x plus 2 se rovná 0. To je právě tehdy, když x se rovná minus 1. A minus 1 je prvek otevřeného intervalu minus 2, 1. Proto v bodě minus 1 může být extrém a bod minus 1 zařadíme mezi kandidáty na extrém. A za D spočítáme funkci nulty funkce fx v bodech minus 2, 1 a minus 1. Takže za D f v bodě minus 2 je minus 2 na druhou plus 2 krát minus 2, to je 4 minus 4 a to je 0. Funkční hodnota funkce f v bodě 1 je 1 na druhou plus 2 krát 1, to jsou 3. Na funkční hodnota funkce f v bodě minus 1 je minus 1 na druhou plus 2 krát minus 1, takže to je 1 minus 2 a to se rovná minus 1. Z těchto funkcí hodnoty je největší trojka, nejmenší minus 1. V bodě 1 je nabývána funkční hodnota 3, v bodě minus 1 je nabývána funkční hodnota minus 1. Proto funkce fx nabývá v bodě 1 maximum a v bodě minus 1 minimum vzhledem k uzavřenému intervalu minus 2, 1. Na to můžeme také uvést, pokud si vezmeme jakýkoliv bod z uzavřeného intervalu minus 2, 1 a spočteme v něm funkční hodnotu. Potom funkční hodnota funkce fx v takovém bodě je menší nebo rovna 3, tedy menší nebo rovna funkční hodnotě maximum, a větší nebo rovna minus 1, tedy funkční hodnotě minimum funkce fx vzhledem k uzavřenému intervalu z krajní body minus 2, 1. Tady si nakreslíme ještě graf této funkce, ta se je vidět, že největší funkční hodnota je v bodě 1, nejmenší funkční hodnota je v bodě minus 1, vzhledem k uzavřenému intervalu minus 2, 1. Příklad druhý. Vyšetříme extrémní funkce fx, která se rovná x na třetí minus 3x vzhledem k uzavřenému intervalu z krajní body minus 2 a 0. Za a, že nejsou žádné omezující podmínky, tedy definiční obvod funkce f je interval minus nekonečno nekonečno. Uzavřený interval minus 2, 0 je částí definičního obvodu funkce f. Má podle věty o spojitosti elementárních funkcí jsou splněny předpoklady Weierstrasové věty. Za b, mezi kandidáty na extrém zahrneme nebo zařadíme body minus 2 a 0, tedy krajní body intervalu. Zase spočteme první derivaci, což je 3x na druhou minus 3. Pouze nulové body derivace můžeme zahrnout mezi kandidáty na extrém. Řešíme rovnici f s čarou x se rovná 0, to je právě tehdy, když 3x na druhou minus 3 se rovná 0, to je právě tehdy, když x na druhou se rovná 1, a to je právě tehdy, když x se rovná plus nebo minus 1. Jednička patří do otevřeného intervalu minus 2, 0, minus 1, nepatří do otevřeného intervalu minus 2, 0, minus jednička patří do otevřeného intervalu minus 2, 0. Proto pouze minus jednice může být extrém vzhledem k uzavřenému intervalu střední body minus 2, 0. Takže spočteme teď funkční hodnoty v bodech minus 2, 0 a minus 1.
Takže funkční řada je funkční nota, funkce v bodě minus 2 je minus 2 na třetí, minus 3 krát minus 2, to je minus 2. Funkční nota funkce f bodě 0 je 0 na třetí minus 3 krát 0, to se rovná 0, se počítá poměrně snadno a rychle. A funkční nota funkce f bodě minus 1 je minus 1 na třetí minus 3 krát minus 1, to jsou 2. Funkční hodnota v bodě minus 1 je 2, to je největší z těchto tří funkční hodnot, a funkční hodnota v bodě minus 2 je minus 2 a to je nejmenší z těchto tří funkční hodnot. Proto funkce fx nabývá v bodě minus 1 maximum a v bodě minus 2 minimum vzhledem k uzavřenému intervalu s krajním body minus 2, 0. Opět si uvedeme graf. Funkce fx rovná x na třetí minus 3x v uzavřeném intervalu minus 2, 0. Je vidět, že minimum je v bodě minus 2, maximum je v bodě minus 1. Příklad třetí. Vyšetříme extrémní funkce fx rovná x na třetí minus 3x plus 1 vzhledem k uzavřenému intervalu s krajním body minus 2, 2. Zase není žádná omezující podmínka, takže definicí obor funkce f je interval minus nekonečno nekonečno. Uzavřený interval s krajním body minus 2, 2 je částí definičního oboru funkce f. Podle věty o spojitosti elementárních funkcí je funkce fx spojitá v uzavřeném intervalu s krajním body minus 2, 2, tudíž jsou splněny předpoklady Weierstrasovy věty. Zále mezi kandidáty na extrém zařadíme body minus 2 a 2, tedy krajní body intervalu. Zase spočteme první derivaci funkce fx, která je 3x na druhou minus 3. Pouze nulové body derivace můžeme zahrnout mezi kandidáty na extrém, takže řešíme rovnici f, x rovná 0. To je ekvivalentní 3x na druhou minus 3 se rovná 0, to je ekvivalentní x na druhou se rovná 1 a to je ekvivalentní x rovná plus minus 1. Jednička patří do otevřeného intervalu minus 2, 2, minus jednička rovněž patří do otevřeného intervalu minus 2, 2, proto v bodech minus 1 a 1 může být extrém, tedy je řadíme mezi body, ve kterých může nastat extrém. No a spočneme teď funkční hodnoty v bodech minus 2, 2, minus 1 a 1. F bodě minus 2 je minus 2 na třetí, minus 3 krát minus 2 plus 1, to je minus jednička. Funkční nota funkce v bodě 2 je 2 na třetí minus 3 krát 2 plus 1, to jsou 3. Funkční nota funkce v bodě minus 1 je minus 1 na třetí minus 3 krát minus 1 plus 1, to jsou rovněž 3. A funkční nota v bodě 1 je 1 na třetí minus 3 krát 1 plus 1, to je minus 1. Mezi těmito funkčními hodnotami je největší číslo 3. Nejmenší minus jednička. Trojka je nabývaná v bodech 2 a minus 1. Minus jednička je nabývaná v bodech minus 2 a 1. To je funkce fx nabývá v bodech minus 1 a 2 maximum a v bodech minus 2 a 1 minimum vzhledem k uzavřenému intervalu s krajním body minus 2 a 2. Příklad čtvrtý. Vyšetříme extrémní funkce fx, která se rovná 2x na třetí minus 9x na druhou plus 12x minus 5 vzhledem k uzavřenému intervalu s krajními body 0 a 3. Za a definicí obor funkce f je interval minus nekonečno nekonečno, protože nejsou žádné omezující podmínky. Uzavřený interval 0 a 3 je částí definičního oboru funkce f a podle věty o spojitosti elementárních funkcí jsou splněny předpoklady Weierstrasovy věty. Za b. Mezi kandidáty na extrém zařadíme body 0 a 3, tedy krajní body intervalu 0 a 3. Za c. Spočneme první derivaci funkce fx, což je 6x na druhou minus 18x plus 12,
To je 6x závorka x na druhou minus 3x plus 2. Pouze nulové body derivace můžeme zahrnout mezi kandidáty na extrém. Takže derivace funkce fx se rovná 0 právě tedy 6x závorka x na druhou minus 3x plus 1 se rovná 0. X na druhou minus 3x plus 2 je x minus 1 krát x minus 2. Šestkou můžeme tuto rovnici vydělit, takže znamená, že to je ekvivalentní x minus 1 krát x minus 2 se rovná 0. A to je ekvivalentní, že x se rovná 1 nebo x se rovná 2. Jednička je prvek otevřeného intervalu 0,3 a dvojka je rovněž prvek otevřeného intervalu 0,3. Proto v bodech 1 a 2 může být extrém. Funkční nulita funkce f bodě 0 je 2x 0 na třetí minus 9x 0 na druhou plus 12x 0 minus 5 a to se rovná minus 5. Funkční nulita funkce f bodě 3 je 2x 3 na třetí minus 9x 3 na druhou plus 12x 3 minus 5, to jsou 4. Funkční hodnota funkce f bodě 1 je 2x 1 na třetí minus 9x 1 na druhou plus 12x 1 minus 5 a to je 0. A funkční hodnota funkce f bodě 2 je 2x 2 na třetí minus 9x 2 na druhou plus 12x 2 minus 5 a to je minus 1. Z těchto funkčních hodnot je nejmenší minus 5, největší 4. Proto funkce fx nabývá v bodě 3 maximum a v bodě 0 minimum vzhledem k uzavřenému intervalu straní body 0 a 3. Příklad 5. Vyšetříme extrémy funkce fx, která se rovná x na třetí lomeno 3 minus x na druhou minus 3x po 4 vzhledem k uzavřenému intervalu straní body minus 2 a 4. Za A nejsou žádné omezující podmínky, tudíž definiční obor funkce f je interval minus nekonečno nekonečno. Uzavřený interval minus 2, 4 je částí definičního oboru funkce f, který podle věty o spojitosti elementárních funkcí jsou splněny předpoklady Weierstrassovy věty. Za B mezi kandidáty na extrém zařadíme body minus 2, 4, tedy krajní body intervalu. Zase spočteme první derivaci funkce fx, takže to je x na druhou minus 2x minus 3. Pouze nulové body derivace můžeme zahrnout mezi kandidáty na extrém. Řešíme rovnici f čarou x se rovná 0, to je právě tedy, když x na druhou minus 2x minus 3 se rovná 0. To je právě tedy, když x plus 1 krát x minus 3 se rovná 0. A to je právě tedy, když x se rovná minus 1, nebo x se rovná 3. Minus 1 je prvek otevřeného intervalu minus 2, 4, 3 je rovněž prvek otevřeného intervalu minus 2, 4. Proto v bodech minus 1 a 3 může být extrém, takže je můžeme zahrnout mezi kandidáty na extrém. Zase spočteme funkční hodnoty, takže funkční hodnota funkce v bodě minus 2 je 1 třetina krát minus 2 na třetí, minus 2 to C na druhou, minus 3 krát, minus 2 plus 4 a to je 10 třetin. Funkční hodnota funkce f bodě 4 je 1 třetina krát 4 na třetí, minus 4 na druhou, minus 3 krát 4 plus 4 a to je minus 8 třetin. Funkční hodnota funkce f bodě minus 1 je 1 třetina krát minus 1 na třetí, minus 1 to se na druhou, minus 3 krát minus 1 plus 4, to je 17 třetin. A funkční hodnota funkce f bodě 3 je 1 třetina krát 3 na třetí, minus 3 na druhou, minus 3 krát 3 plus 4 a to je minus 5. Z těchto funkční hodnota v bodě 3 je nejmenší, to je minus 5, a funkční hodnota v bodě minus 1 je největší, to je 17 třetin, to je největší. To je z funkce fx nabývá v bodě minus 1 maximum a v bodě 3 minimum.
vzhledem k uzavřenému intervalu s krajním body minus 2 a 4. Příklad 6. Vyšetříme extrémní funkce fx, která se rovná třetí odmocnost x na druhou, vzhledem k uzavřenému intervalu s krajními body minus 8, 1. Co se týká definičního oboru, definiční obor je interval minus nekonečno nekonečno, protože žádné omezující podmínky pro definiční obor nejsou. Tady upozorňuji na to, že lichá odmocná je vždycky definovaná všude. Uzavřený interval minus 8, 1 je částí definičního oboru funkce f. Takže podle věty o spojitosti elementární funkcí jsou splněny předpoklady Weierstrassovy věty. Za B mezi kandidáty na x zařadíme body minus 8 a 1. Zase spočneme první derivaci funkce fx, takže to je derivace x na 2 třetiny. To je 2 třetiny krát x na minus 1 třetinu a to je 2 lomeno 3 krát třetí odmocnost x. Derivace f s čarou x neexistuje v bodě 0, ale to je prvek otevřeného intervalu minus 8, 1. Proto v bodě 0 může být extrém a bod 0 zařadíme mezi kandidáty na extrém. Pokud řešíme rovnici f čarou x rovná 0, to je ekvivalentní 2 lomeno 3 krát třetí odmocnost x rovná se 0, ale tato rovnice nemá řešení, z jakého důvodu. Pokud by se měl zlomek rovnat 0, tak by se měl rovnat 0 čitatel zlomku, ale čitatel je 2, ten se nikdy 0 rovnat nebude. Zde spočítáme funkční hodnotu funkce v bodě minus 8, funkční hodnotu funkce v bodě 1 a funkční hodnotu funkce v bodě 0. Takže funkční hodnota funkce v bodě minus 8 je třetí odmocná z minus 8 na druhou, to je třetí odmocná 64. Ale 64 je 4 na třetí, takže to je třetí odmocná ze 4 na třetí a to jsou 4. Takže funkční hodnota funkce f v bodě minus 8 se rovná 4. Funkční hodnota funkce f v bodě 0 je třetí odmocná z 0 na druhou, to je 0. A funkční hodnota funkce f v bodě 1 je třetí odmocná z 1 na druhou, to je 1. Z těchto funkčních hodnot je největší funkční hodnota v bodě minus 8, to je 4. A nejmenší funkční hodnota funkce f v bodě 0, to je 0. Tedy funkce fx nabývá v bodě minus 8 maximum a v bodě 0 minimum vzhledem k uzavřenému intervalu s krajním body minus 8 a 1. Teď si můžeme nastrknout graf. Je faktem, že jenom kousek grafu, jak potřebujeme, máme ho jenom od minus 1 do 1. Příklad 7. Vyšetříme extrémní funkce fx rovná pátá odmocnost x na čtvrtou, to co je plus 1, vzhledem k uzavřenému intervalu s krajním body minus 1, 1. Definiční obor této funkce je interval minus nekonečno, nekonečno. Uzavřený interval s krajním body minus 1, 1 je částí definičního oboru funkce f. Podle věty o spojitosti elementárních funkcí jsou splněny předpoklady Weierstrassovy věty. Za B mezi kandidáty na x zařadíme body minus 1 a 1. Zase spočteme první derivaci funkce fx, to je derivace funkce x na 4 pětiny plus 1, to je 4 pětiny krát x na minus 1 pětinu, takže to je 4 lomeno 5 krát pátá odmocnost x. Derivace f čarou neexistuje v bodě 0, ale 0 patří do otevřeného intervalu minus 1, 1, proto v bodě 0 může být extrém. Řešíme rovnici f čarou x rovná 0 a to je ekvivalentní 4 lomeno 5 krát pátá odmocnost x rovná 0, ale tato rovnice nemá řešení. Spočteme funkční hodnoty. Funkční hodnota funkce v bodě minus 1 je pátá odmocnost minus 1 na čtvrtou plus 1, to je pátá odmocnost z 1 na čtvrtou plus 1, to je pátá odmocnost z 1 plus 1, to je 1 plus 1, to jsou 2. Funkční hodnota funkce v bodě 0 je pátá odmocnost 0 na čtvrtou plus 1, což je pátá odmocnost 0 plus 1 a to je 0 plus 1, to se rovná 1. A funkční hodnota funkce v bodě 1 je pátá odmocnost 1 na čtvrtou plus 1, to je 1 plus 1 a to jsou 2. Z těchto funkčních hodnot je největší dvojka, nejmenší jednička, proto
Funkce fx nabývá v bodech minus 1 a 1 maximum a bodě 0 minimum vzhledem k uzavřenému intervalu s krajním body minus 1, 1. Příklad 8. Vyšetříme extrémně funkce fx, která se rovná x lomeno x na 2 plus 1 vzhledem k uzavřenému intervalu s krajním body 0, 2. Definiční obor funkce f je interval minus nekonečno nekonečno, tedy žádné omezující podmínky nejsou, protože x na druhou plus 1 je vždycky větší než 0, takže určitě různé od 0. Uzavřený interval 0,2 je částí definičního oboru funkce f, takže podle věty o spojitosti elementárních funkcí jsou splněny předpoklady Weierstrasovy věty. Za b, mezi kandidáty na extrém zařadíme body 0 a 2, tedy krajní body intervalu. Zase spočneme první derivaci funkce fx, to je derivace funkce x lomeno x na druhou plus 1, což se rovná zlomku, kde v čitateli je 1 krát závorka x na druhou plus 1 konec závorky minus x krát 2x, to co je lomeno x na druhou plus 1, to co je na druhou. To je 1 minus x na druhou lomeno x na druhou plus 1, to co je na druhou. Derivace f s čarou x existuje v celém definičním oboru funkce f. Řešíme rovnici f s čarou x je rovná 0. To je právě to, když 1 minus x na druhou lomeno x na druhou plus 1, to co je na druhou, se rovná 0. To je právě to, když 1 minus x na druhou se rovná 0. To je právě to, když x na druhou se rovná 1. A to je právě to, když x se rovná buď plus nebo minus 1. Minus jednička nepatří do otevřeného intervalu s krajním body 0, 2. Jednička patří do otevřeného intervalu s krajním body 0, 2. Tudíž v bodě 1 může být extrém. Takže máme tři body, které jsou kandidáty na extrém, 0, 2 a 1. Takže za D. Funkční nota funkce f bodě 0 je 0 lomeno 0 na druhou plus 1, což je 0. Funkční nota funkce f bodě 2 je 2 lomeno 2 na druhou plus 1, to jsou 2 pětiny. A funkční nota bodě 1 je 1 lomeno 1 na druhou plus 1, to je 1 polovina. Z těchto funkčních hodnot je nejmenší funkční hodnota bodě 0, ta se rovná 0. A funkční hodnota v bodě 1 je z funkční hodnot největší, to jedna polovina je větší než 2/5. Tedy funkce fx nabývá v bodě 1 maximum a v bodě 0 minimum vzhledem k uzavřenému intervalu s krajními body 0 a 2. Příklad 9. Ten představuje jakousi jednoduchou ekonomickou aplikaci extrému funkce na uzavřeném intervalu. Zisk malé p realizovaný prodejem zboží malé q výrobku za den lze vyjádřit funkcí pq se rovná 60q minus q na druhou minus 200 pro q z uzavřeného intervalu 5,80. Jaké množství výrobku musíme prodat za den, abychom dosáhli maximálního zisku? Jde o extrémní funkce na uzavřeném intervalu. Definiční obor funkce pi je interval minus nekonečno nekonečno. Uzavřený interval 5,80 je částí definičního oboru funkce pi. A podle věty o spojitosti elementárních funkcí jsou splněny předpoklady Weierstrasovy věty. Za B, mezi kandidáty na extrém zařadíme body 5 a 80, tedy krajní body intervalu. Za C, spočneme první derivaci funkce pq. To je derivace funkce 60q minus q na druhou minus 200. To je 60 minus 2q. Derivace pi staro q existuje v celém definičním oboru funkce pi. Řešíme rovnici pi staro q se rovná 0. To je 60 minus 2q se rovná 0. A to je právě tehdy, když q se rovná 30. Takže 60 lomeno 2. 30 patří do otevřeného intervalu 5,80, tudíž v bodě 30 může být extrém. Za D pi 5 se rovná 60 krát 5 minus 5 na druhou minus 200, to je 75.
pi bodě 80 rovná 60 krát 80 minus 80 na druhou minus 200, to je 4800 minus 6400 minus 200, to je minus 1800. Jo, takže tady by byl záporný zisk, tedy prodělek. A pi bodě 30 je 60 krát 30 minus 30 na druhou minus 200, to je 1800 minus 900 minus 200, to je 700. Z těchto funkční hodnot je největší 700, největší nejmenší minus 1800. Takže funkce pi v uzavřeném intervalu 5,80 nabývá v bodě 80 minima a bodě 30 maxima. Má zajímá maximum. Takže ještě jednou, funkce pi q nabývá v bodě 30 maximum, v bodě 80 minima, znamená k uzavřeném intervalu krajní body 5,80. Maximálního možného zisku, jsem musel peněžních jednotek, dosáhne při prodeji 30 výrobků za den. Vážení přátelé, děkuji vám za pozornost.